Vždycky musíme počítat s přírodními podmínkami, které nám mohou výsledky toho našeho hospodaření buď to vylepšit, anebo zhoršit. Neviditelná ruka trhu, bohužel, nebo bohudík, ty přírodní podmínky regulovat a upravovat neumí. To se nikdy nenaučila a za těch asi 200 let měla na to dost času. Znamená to, že pro oblast primární produkce platí jiná pravidla, nebo musí platit jiná pravidla, s kterými je potřeba počítat. Takže těmhle věcem se musí věnovat pozornost. A těmto faktům je potřeba přizpůsobit i pojetí lesnictví jako hospodářské činnosti. To znamená, že úvahy o produkci dřeva se musí do budoucna vždycky řešit v souvislosti s přírodními podmínkami. Slyšeli jsme tady, že základem obecně, za to obecně řečeno, by do budoucna měl být hospodaření v lese, v přírodě, nebo hospodaření v přírodě blízké, které bude vycházet z lokálních stanovištních podmínek. Ta nová koncepce, kterou je potřeba zpracovat, by se měla dotknout všech oblastí činnosti, které pracují, s kterými se prostě v tomhle smyslu setkáváme. Ať už je to státní správa lesů, ať je to lesnická legislativa, ať jsou to organizační struktury nebo cíle a volba způsobu hospodaření, certifikace, myslivost a tak dále. Měly by to být jak krátkodobé, tak i dlouhodobé pohledy, výhledy do toho, do dalšího vývoje. Ze stejných úvah by měla nakonec vycházet i ta dotační politika. Peněz je dost. Jde o to, aby se dostali tam, kde mohou pomoct. Ta situace, taková bych řekla negativní zkušenost z toho jednostranného zaměření sektoru v uplynulých 25 letech, by se neměla opakovat. Nová lesnická politika, anebo ta koncepce, by se samozřejmě měla zabývat i problematikou fungování lesa a lesnického sektoru ve širších společenských souvislostech, tam jde o spolupráci. Jak s rezortem zemědělství, tak s rezortem ochrany životního prostředí, ochrany přírody a krajiny. Měla by se zaměřit i na to, co nám v poslední době uletělo úplně. Pracovní příležitost na venkově. Bude to těžké, ale je potřeba i těmto věcem věnovat pozornost. Nezbytnou součástí té nové koncepce lesnictví musí být zlepšení ekologické stránky lesnického vzdělání zaměstnanců sektoru, a to na všech úrovních. To uplynulé poměrně dlouhé období zaměřené vysloveně na správní a ekonomické záležitosti způsobilo, že ta ekologická stránka věci nám nějak vypadla z paměti. A to je potřeba změnit. Nejenom na úrovni provozu a činnosti v lese, ale i na mezinárodní úrovni. Není žádným tajemstvím, že účast České republiky při přípravě Evropské lesnické strategie nebyla některá závratná. A stejně není závratná ani radost z toho, že bychom pod tlakem, pod určitým tlakem té Evropské lesnické strategie měli s naším lesnictvím něco dělat.
důležitou oblastí, která je před námi, je skutečnost, že v současné době nemá lesnický sektor dostatečně silnou vědeckou základnu. Ve srovnání s předcházejícím období, až asi tak do 50. let minulého století, je současný lesnický výzkum zaměřen především do aplikované oblasti a na řešení různých technických problémů. V době, kdy se nám mění přírodní podmínky, se bez toho základního výzkumu nemůžeme obejít. My potřebujeme vědět dneska, co se stane v těch ekosystémových vztazích. Kdo se dneska z lesníků zabývá mikorhizou? Kdo se zabývá houbami v lesnických výzkumných ústavech? A tak dále, a tak dále. Tyto informace jsou dneska k dispozici v akademických institucích, v akademických ústavech. Zajistit tuto dobrou spolupráci mezi těmito akademickými ústavy by to je jedna z důležitých, nebo zajistit tuto spolupráci státních lesů s těmito zakladatelskými, s těmito akademickými ústavy je strašně důležitá věc. Ty akademické ústavy mohou poskytnout celou řadu velice závažných výsledků a impulzů, které je potřeba do té nové lesnické koncepce a na jejím základě do té nové lesnické politiky promítnout. Když mluvíme o prosazování ekologických hledisek, tak to neznamená, že bychom chtěli tu záležitost překývnout zase z toho ekonomického úhlu do úhlu ekologického. O to nejde. Jde o to dobrat se rovnováhy. Protože jedině ta rovnováha je základem stability a dalšího vývoje do vývoje lesů a lesního hospodářství do nejisté budoucnosti. Lesní hospodářství v této zemi a stejně tak i v celé střední Evropě nebude už v 21. století takové, jaké bylo v uplynulých 200 letech. Z toho se dneska těší Norové, Finové, Švédové, že k ním se přesunou ty podmínky, kterých my jsme tady využívali ku prospěchu národního hospodářství, lesního hospodářství v uplynulých 200 letech. My se musíme připravit na něco jiného. Tohle to všechno byly takové důvody, které nás vlastně vedly k tomu, proč jsme vůbec zakladali to, čemu říkáme platforma pro kraji. A s ohledem na tuto složitou situaci, my tady vám na závěr chceme předložit takový návrh. Navrhujeme, že by se na bázi platformy pro kraji vytvořila pracovní skupina složená z lidí, kteří jsou věci znalí a kteří jsou schopni poskytnout základní podklady a informace a impulzy pro tu práci, která před námi stojí. Zpracování nové koncepce a na jejím základě nové lesnické politiky. Jsem přesvědčen o tom, že taková spolupráce bude českému lesnictví a českému lesu ku prospěchu. Jde o to, aby se při tom zpracování té nové koncepce využili všechny disponibilní podklady vědy a výzkumu i praktické zkušenosti z dosavadního provozu hospodaření. Jedině na takovém základě bude možné zpracovat moderní lesnickou politiku, která bude mít kapacitu zvládat nové a pravděpodobně složitější podmínky budoucího vývoje, tak, aby se předešlo neočekávaným výkyvům
ať už způsobený přírodními podmínkami a změnami, a nebo určitými způsoby hospodaření. Ta lesnická politika pro 21. století musí být úplně jiná, než byla ta, kterou tady máme dosud. Nesmí být pouze předpisová, postavená, ale musí být postavená na aktuálních informacích a zaměřená do budoucnosti. Tolik na závěr našeho semináře. Děkuji za pozornost. Thank you.